Dobrý den, jmenuji se Lukáš Haboň, jsem ze společnosti Scrumware. Věnujeme se zejména custom software developmentu, což znamená, že vytváříme řešení pro naše klienty s nějakou přidanou hodnotou z naší strany samozřejmě. Mimo jiné se zabýváme i umělou inteligencí, AI, machine learningem a věcma spojenýma s vůbec jako s machine learningem ve dvou oblastech. Jedna oblast je videoanalytika, analýza videa, analýza obrazu a práce s videem. A druhá oblast je práce s textem, práce s dokumenty a pomáháme firmám pracovat s jejich know-how, kterou mají uloženou právě v těch dokumentech. Vybral jsem si otázku číslo 6. Je to otázka na pracovní workplace a jaké jsou podmínky pro naší firmě pro práci a jaká je atmosféra, jestli máme pití zdarma, jestli existuje dress code a kolik práce se může dělat vzdáleně. Tak je to o tom, že pro mě je práce a vůbec pracovní prostředí hrozně důležitý, protože si myslím, že člověk by měl trávit čas v práci úplně stejně jako doma. Je to vlastně většina času, kterou člověk stráví doma, většina času, kterou člověk stráví také v práci, nebo minimálně polovina. A tudíž to pracovní prostředí je strašně důležitý pro mě. Dress code nemáme, každý ať přijde oblečený, jak mu to přijde pohodlný. A co se týká drinku, tak samozřejmě si myslím, že je důležitý, aby člověk byl spokojený v práci a to pracovní prostředí a vůbec i osvěžení k tomu patří. A remotely já preferuji to, aby se lidi stýkali, aby měli co největší spojení společně, tudíž máme jeden den pracovního práce remotely a ten zbytek 4 dny pracujeme on-site.